Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Dobrý den, já vám tu čistý odpad. Výborně, vás očekávám. Problém, dívejte. Aha, Jo, tady už vidím, tady že to odpady stojí. jsou úplně šílený, No. my tam nasypeme půl kila hydroxidu jako za 2-3 dny. To je jako... Vím, že to není No, řešení, ale že jo? jo, přesně tak. Co je ale pro nás momentálně fakt strašný problém je míčka, že? Protože jsme v kavárně, takže to. A my to napustíme 2-3krát, napustí se tam ten detergent a to strašně zapáchá. Pouští se tam špinavá voda. Jak to, takže... jo. Jo, tady jsou ty odpady celkově nějak jako šílený, já teda tomu moc nerozumím, ale Ježíš Kriste. myslím, že jsou šílený. Já musím jít někam dovnitř. Já musím jít někam dovnitř, tak je asi nejspíš tadyma. Jo, to je plný vody. Slečno, já vás poprosím tohle vytahat. Já si to potom tady nějak pokusím odzbrojit. A zkusíme to projet tlakovým čištěním, protože tady mě nenapadá nic jiného, čím bychom to mohli zkusit. Já jsem budu potřebovat dovnitř dát kýbl, aby mě to teklo, Jasně, co já všechno, co vytáhnu jsem ty detergenty, vrátí zpátky smyčky. do toho a zkusíme to, uvidíme. To nemá, tam neteče voda. Tady je ještě někde něco zastavený, jinak to není možný. Prostě nemá dostatečný průtok vody. Ne, to nemá vodu. To je v prdeli tohleto fakt. Ty vole. To prostě není možný. To nemá dostatečný průtok vody, tam není voda. Já to tady zastavím a zkusím odpustit vodu do kyblu, ale já si myslím, že tam teče prostě málo vody. Já to pustím, ale já si myslím, že z toho moc vody nepoteče. Neteče nic, že ne? No, nemáme vodu, já jsem to říkal. Tady prostě z toho neteče voda. A ten zabít koho? Nechápu. Ale já to tady mám, jinak to mám povolený, já jsem nic nezastavoval do prdele. Ne, to je všechno povolený, nemáte někde zastavený hlavní uzávěr třeba na noc, nebo... Ne. Neteče z toho nic, že ne? Musíme se napíchnout někam jinam. Ani kapka. Jo, ale tím pádem toto nechápu. Protože ta myčka na to byla napojená, normálně vám jela, ne? Jo. No tak v tom případě ten roháček... To byl taky problém, že by tam nebyla voda. A tím pádem se to tam usazovalo a to byl ten zápach. Protože ona ta míčka má vlastně... Jako dřes vám, hele- Celý den má jednu vodu, to není jak, že jo, domácí míčka. Dřes vám každopádně blbě odtíká, to není co řešit, jo? Tam prostě je to úplně jasný. A já nemám teď jak... Dobrý, to puste na zem. Super, děkuju. Já jsem říkal, že tam není voda. Že ta myčka vycucala ten zbytek, co byl v tom potrubí a tím to skončilo. Ty vole, no to jsou teda extrémy, tohle to fakt. Nedlužíte peníze za vodu? Hele. Jo, jako. A s tím jsem nic nedělal, to jsou roháčky tady ty dva. To jsou tyhle ty dva roháčky, to není tenhle ten ventil, tam je napichlá voda, jo, ale tady máte dva roháčky napojený, ne, moment, kecám, ale to je vlastně, jeden je studený, ale ten je tady a druhý a s tím jsem nic nedělal. Hele, nejde voda. Takže mi to bylo... Jako já vám ale nic nevyčistím teď. Jasně. Bez vody vám nic nevyčistím. Máte tady záchody? Máme. Tak jdem na záchody. Protože kurva, toto není možný. To je zlý sen. Vedle a pak jeden tady. Ještě mě vydržte, já to... Týden. Ne, o to nejde, já chci vidět, jestli teče voda na záchodě, ale já to tady musím zastavit, kdyby náhodou se stalo, že by tady byl nějaký jenom prostě, jo, že by se někdo rozhodl, že potřebuje něco odpojit, tak abych... No a to asi blbost. Kluci vedle dělají záchody. No, Jestli tak oni něco to je možný, no. Že? To je možný. Tam vedle skočíme. Úplně super. Vedle dělají vodu, přestřihli tam prostě potrubí, nebo uzavřeli hlavní uzávěr, přestřihli potrubí a neřešili, že by někomu oznámili, že nepoteče voda nebo něco takového. Vůbec, prostě absolutně ne.
Ježišmarja. Co to kurva je? No. No ty pičo. To není dobrý. To fakt není dobrý. Kurva. Zase sekl vevnitř za nějaký ohyb. Že jsem se vevnitř zasekl za nějaký ohyb. Já rovně spouštím teď vodu a všechno mě vytíká bez problémů dopředu a teď je tam 10 litrů za minutu. No, 11 to budu přesně. No, takže já nevím, já jsem tam narazil na nějaký ohyb, já vám to ukážu. Toto bylo na začátku. Já jsem takhle daleko, je tam nějaký ohyb, buď téčko nebo koleno, prostě něco, čím nemůžu projít, dál se nedostanu. A spůjdu toho vodu a všechno ta voda mě vytíká směrem dopředu. Tak je možný, že tady ten pohyb, který já teď momentálně jsou ta příčina toho uspání. A vlastně jak ten přední paprsek tam řeže veškerý ten bordel, co je před sebou, protože on letí dopředu a tři dozadu. Tak ten přední paprsek, jak se tam točí s tou hadicí, tak je možný, že rozřezává veškerý ten bordel, co je v tom pohybu, nebo někde zavazal podplaví ho, když to fungovat normálně. Možná jo, možná ne, já nevím, ale já se každopádně dál nedostanu, to prostě nebude dál. No, takže tady já jsem skončil. Já to projdu prostě dál, a všechno tu vodu, co tam vlastně vevnitř skutej, tak mě vytýká. No, takže já tam nechám tu vodu a uvidíme, jestli se nám začne něco vracet, nebo nezačne. Je možný, že to po koleno, nebo to, co tam je, čím já nemůžu projít, tak to je ta příčina toho uspání. A ještě se, víte co, hele, podíváme se do myčky, jestli se nám to nevrací do myčky. To by se to taky mohlo stát, ale je to nepravděpodobný. Vlastně nevím, jestli to vrací do myčky. Já mám tady, myčka je připojená tady na vrchu, to by bylo vidět, a ještě nevíc se tam připojil s myčkou. No to je nesmysl, ne, do myčky se to nevrací, to je tady. Jo, mě to docvaklo až teď, já jsem zapomněl, že ta myčka je připojená, já jsem myslel, že je napojená do druhého potrubí. Ne, To je společný s myčkou. Prosím? S myčkou je to společný teda. Jo, myčka je napojená vlastně. Myčky problém, nějaký ten odpad. No, hele, já tam pouštím vodu, nařežeme to, zkusíme to, uvidíme. Každopádně dál s tou hadicí se prostě nedostanu. To je nejmenší hadice, nejmenší tryska, co mám. Neprošel jsem, nemusí tam být pohyb. Může tam takhle vlastně podně trubka někde. A tady tohle potrubí může být přes tékus napojení do toho. A já vlastně, když je to tékus, abych vám to vysvětlil. To je vlastně, to tvoří takhle kříž, že jo? Představte si tady dole trubku a z toho čučí takhle trubka navrch. To je téčko.
Jo, a vlastně, když já jedu takhle z vrchu, tak narážím tady do té stěny a ta tryska se mě nestočí ani na jednu stranu. Když by to bylo pod odbočkou, takhle ze šikma, tak já vlastně jak najedu, tak je to automaticky nalele a stočí na to. Tohle se nestalo a já fakt nevím, co tam je, jestli tam je Tčko, nebo je tam, ale kdyby tam bylo 50 koleno, tak tím ta tryska projde. Jo, proto jsem ještě já se tady má dotaženou 50, když si myslím, že je tam T-kus, anebo je to nějak dopojený třeba do nějakého starého potrubí, že je to tam navrtaný nebo něco. Těžko říct tady toho. Je to starý barák, jak si To starý barák, je to všechno vždycky nějak dodělávaný na letách. No takže trysku slyším, průchozí to určitě je celou cestu a jo, tady se taky nekotává do návoze. A naštěstí to nevytáhnu. Takže já vám vyčistím celou most, skočím pro kameru, skočíme tam kameru a uvidíme, jestli tam něco uvidíme. Jo, co tam bylo. To je masa. No, ne. Dál to nejde, prostě ne. A doufám, že se s tím někam dostanu. Je vynulovat. Začnu, jestli se chcete podívat, jak vypadají vaše střeva od odpadu. Tady mám teda kamerku, která to nahrává, jo? Pokud tam nechcete, ale vám je to asi jedno, že jo. Tak, podívejte, hele. Je to vynulovaný, takže teď jsem někde na 20 cm, už jsou tady dva ohyby za sebou. Tady jsem se asi zadrhával na prvním místě. Jenom doufám, že se mi tam nechytí ta kamera, protože by mě teda jeblo. Jo, tady jsme prošli dolů, tady a já jsem se dostal do nějakých, já nevím, tady si myslím, že bude zádrhel, že tady jsem zůstal vyset. Tady zatím bohy, tady tímhletím jsem neprošel, no jo, to tady vidíte, jak to padá. Tady prostě přes tohle jsem neprošel, tady jsem asi narážel tou tryskou, tady do té stěny. Prostě neprošel. Já to zkusím kamerou dál, jenom doufám, že ho dostanu zpátky. Snad jo, ty vole, další ohyb, jako kdo to má do prdele čistitej tohle, to je jak... To není možný. 1,52 m. Každopádně voda se tam nedrží, já končím, jo, dál nejdu. Tady přes tenhle ohyb už nechci jít. To už by byl další a ani mě to nechce jít dovnitř. Jo, takže podívejte, to máte jeden ohyb, druhý ohyb,
třetí ohyb, čtvrtý ohyb a tady je pátý ohyb. Na 1,50 m máte 5 ohybů. To prostě to je nemyslím, ale je to bez vody, jo, to potrubí, není tam nikde voda. Takže do 2 metrů odsud vlastně není voda, nikde se vám tam nedrží, myslím, že by to mělo bez problémů odtíkat. Jo? Ještě vyzkoušíme, vypustíme dřez, ale vypadá to, že jsem udělal to, co jsem udělat měl, nebo respektive ta tryska tam, kam se dostala, tak to prostě vyčistilo dobře. Viděla jste to potrubí je nádherně čistý teď. Jo. Takže si myslím, že by to mělo bez problémů fungovat. Tak fekálnici, jdem se podívat, jak to odtíká. Plnej dřez. Teplá dokonce. Dokonce teplá. Já to na chvilku zastavím, já chci udělat, jestli se tam bude tvořit vír. Odtíká to. Určitě to odtíká, voda tam nestojí, jo, to je vidět, ale zatím teda vír nevidím. A je teda pravda, že ono může být i něco v té výpusti. Tu jsem nekontroloval, jo, tu jsem prostě neřešil. Jo, já bych se nedivil, kdyby byla částečně chycená i ta výpust. Tady je další věc, přes kterou se vám to zpomaluje. Viděla jste tam někdy v poslední době vír? Asi ne, že? Tak teď ho tam vidíte, no. Ale předtím, když jste tady začala pracovat, tak tam vír byl, ne? Pamatujete si ho někdy? Co? Jo. Jako lepší to takhle, já vám to vysvětlím. Hele, odsud to jde do sifonu, to je první věc, kde se to zpomaluje. To znamená, že to teče vlastně takhle a tady dolů a navrch. Tady vám zůstává nějaký bordel, to je možný, že tam nějaký bordel je, to můžu ještě zkusit vypustit. A další, co vám dělá, toto je v podstatě zápachová uzávěrka, tady ten ohyb. A další zápachová uzávěrka je tady tohle. Protože v tom se drží taky voda, to znamená, že veškerá ta voda, která teče z vrchu, tak místo toho, aby natekla sem a pak rovně tekla do potrubí, tak musí přetlačit celý ten vodní sloupec, včetně veškerého bordelu, včetně všeho, co je usazeného tady dole v tom. To je řešení úplně, nechci být sprostej, takže to říkat nebudu, na kosočtverec. Jo, prostě to by mělo být tady, odsud, rovně do toho odpadu a měl by tam být akorát sifon. To je nejlepší na odtíkání, aby s tím nebyl žádný problém. To, jak to máte udělaný, je udělaný úplně blbě. Ale já vám to předělávat nebudu. To nemluvím o tom, že tohle je těžký jako kráva, to znamená, že to tahá tady tu odbočku, komplet celý to dopojení, to prostě tahá do protivky. Takže vy místo toho, abyste měli spát pěkně takhle jako dolů, směrem do zdí, tak je možný, že tam máte protispát, že vlastně ještě to musí vytlačit prostě tím potrubím, protože to místo toho, aby to bylo takhle krásně rovně, tak to tady ta plná hadice, která má minimálně půl kila, tak to takhle celý tlačí dolů. To bych chtělo předělat. Jo, já vám to dělat nebudu. Nemám na to věci a tady ten sifon je úplně debilní. To bych chtělo celou tu výpust vyhodit do pryč a dát tam něco jiného, že vyhoďte výpust tady od IKEA, že? Jasně. Jo, to je prostě, je to udělaný na hovno. Narovnat to nejde, ten ohyb tam prostě zůstat musí, jo, protože to nejde nějak tak, cože? Máme tam vodu puštěnou. Moment. Aha. Sorry. To se mně stává často, no. Člověk spěchá, pak to tak vypadá, ne, nebyla tam puštěná voda. Ale ta myčka by měla normálně odtýst, jo, to vidíte, jak je to tady takhle nasměřovaný dolů a tady s tím můžu otáčet, jak chci, je to úplně jedno. Prostě je to, ta hadice to tlačí směrem dolů, ona je těžká a zatěžuje to a tlačí to dolů. To by mělo být takhle. A ta hadice by neměla být prohlá, ale měla by být takhle rovně, což je nesmysl, jo, to k tomu není vůbec uspůsobený. Takže ano, s lepším odtokem asi počítat nemůžete prostě, protože to neumožňuje to nastavení toho potrubí. Tak vám to povím. Určitě to odtíká, už by to tam stálo. odtíká to celkem pěkně, ale říkám, mohlo by to odtíkat líp, kdyby to zařízení bylo prostě jinak udělané. No, takže za mě udělaný, co jsem udělat mohl. Nejlíp, co jsem udělat mohl. Líp to nejde. Takže fekálnici, podařilo se, zdar na další zakázce.